Dostala jsem se našimi fanoušky velice brzo. Je to Arijská lidová. Ježiš. Je to takzvaný šanzon s příběhem. Šanzon hospodský. Padají z tebe ženy dvě. A já to fakt, teda, které to znáte, dámy, budete zpívat celé refrén, ať se přivrátme v loupě. Je to opravdu, to jsou prostě. Jsou tady drobody, ne každý den má cíl, tak zůstali, dobře se sedí. Řeč teče po vrázka, blondýny z Texaska, moji Jarda má radši svůj klid. Ale Vilma je příšerná, holky, já ji nebudu pomlouvat, jo, ale ona dětem nedělala Velikonoce, ona jim řekne, že jsou jeho vysti. Kávičku, víno, čus, Vilma má drahej vkus. A vrchní byl původně březník, se nevěděla vždy. Řeč teče po synu, slánka je nevinná. Těch věcí, co nemůžeš mít, je víc než všech ústavů. Na druhou stranu Vilma má všechno tak, jak to dělá. Jestli teda někdy něco vyhrál nebo zdědil, nepokom tě Miluško, řekni mi pokom. Krásy nám ubejvá, moc z toho nezbejvá. Ještě žena blondýna vždycky nalejou. Přeliv nám odrůstá, kadeřník nezůstal. Zámen ten strůj je tvůj, vrchní nekrál je tvůj, ale učení už nevzbuď ten kouspěcha. Ne, že by nebyl stres, milenky v Texase. Můj Jarda má podobnej tón, zkus, přesně. Vše Vilma je příšerná holky, ona furt chodí s tím stýlý počet. Pořád, to se stane, Jarmilo to se tahne. Desátý rok, on je taky o 10 let mladší, to víš, ne? Ale bacha, já jsem jí zvala dneska. Zapal klidně, jo? Já jsem jí zvala, jo? A ona mezi nás nepřijde. Ale já se z toho neposil. Ale já jí to teď řeknu do očí. No, nicméně, holky, já je viděla naposledy, víte kdy? Já jsem jí volala, a já je viděla. Někdy člověče na... Hele, na podzim to bylo v říjnu. Já budu tady na Pavlák jako se psem, v 6 ráno. A kina, jakože tam nohy křížem, říká, tak to jsou tak kina. Tam jdu tak normál, aký nokno se a najednou vidím Vilma. Prostě takovou soupravu, tady batoh, jako 4 kufry, tohle. Říkám, aha, Vilma jde na dovolenou. No tam odjíždějí ty autobusy, že jo, z toho Pavláku. Ale tam, že jo, to by bylo. Ale holky, to bylo opravdu v říjnu, to bylo 5 stupňů, to bylo na bundu. To fakt bylo na bundu, žádný teplo. A on ten idiot. Hele, upozorňuji tě, on člověk, kdyby už tam byl, tam by byl. Vypatlanej, totálně, takže on tam, 5 stupňů a on. Bílý ponožky do sandálů. I tam ten sucháč, ty skauty. Filmí, jako, jo, takhle to lejtkovi, takhle si to tak jako, ale mě je to jedno, jo, jako to, ale jenom tak jsem to pozorovala, víte. Teďka tě měl nějaký bermudy, maskáči, ten pásek, co jsme vozili z Maďarska, takový ten výkupr, jo, růžovej, takhle mu to vyselo, no, víte. Teď tě jako polokošili, jo, 6 stupňů, 5 stupňů, víte. Já prostě jak jenom jsem úplně myslela, že je krátký rukáv, teďka ty jako tady měl jako, že modrý podklad, jo, tady měme takhle obláček, tam byla palma. Las Palmas, tak měl ten obláček Las Vegas, jo. Jo, palmy. Rozhulenku jako kráva. Milu, že jsi měl 3 chlupy v té rozhulenku. To si to nezhala, jak normálně.
nějaký tím řetěz. No, takhle si, no, podle mě to byly double, protože by to bylo zlato, tak to je prostě předklonu, jo. A teďka ty vlasy, já nevím, jestli mi někdo jako moderní kotlety, nebo kotlety jako takhle ta, kde je to, no, pro německý fekál, porvě. Teď to tak jel dozadu všecko, jako na mé výchovku. No prostě, a teď tady jsem se měla ruky. Pardon, ale mám asi měla nějakou lupeň? Takže, ale dobře, tak jako to na to nemůže. A proč to ukazuje? Asi je 6 stupňů, tak se na to vymrkávám. Ale celkově, jo, on má už takovou tu pokožku, jo. Ale ten fototyp. Se ho dotvořila z červená. Co to je, jo? To je jediná. Ale to je umeglý, ale já já bych se holky nedotkla. Ty čia, krásy nám obejmujeme špatně z toho nezbývá. Ještě žena chlomí nám vždycky nalejou. Přeji v nám odrůstá kadeřní. Stařenky v Texaskách, když svítí tou blondětou nocí, sůl teče po vrázkách, řezník je asi vrah, nebo Vilma, ale ta s Jardou spí, a rána jsou příšerný, čeče holky, já kolikrát ani nevstanu, a takhle dřepím na tý postoli, no i holek mě jako konve, říkám si, mami, do tý práce, nerušku, no mám se na to vysrat. Krásy, já.